Tohle je speciální díl pořadu e-scout. Jsme sice uprostřed zimy, uprostřed raritní zimy v Česku, ale máme tady horké zimní zboží. Máme tady borce, kteří podle vás jsou v zájmu velkých, větších českých klubů a i na zahraničních radarech. Jdeme rovnou na to, borci. První jméno, Vasil Kušej. Tak co je novýho s Vasilem? Já jsem tým Vasil, chci slyšet nějaký dobrý novinky. Já jsem názorově rozpolcen, Hoši, protože... Protože čeká ho, myslím, že ho čeká euro a vím, jak uvažoval Loni při transferu z Prostěhova do Boleslavy ohledně malého eura, kam se chtěl dostat a dostal. Chtěl hlavně hrát, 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 což se mu povedlo. No a já bych na jednu stranu si už říkám, že v téhle lize nemá co dělat. Na druhou stranu jako jestli že bude hrát v Boleslavě, dá dalších sedm gólů, tak se, tak se vlastně de facto pro něj vlastně nic nestane, může tam odjet ještě za lepší formou a po euru může jít ještě jinam, takže jsem takový rozporuplný. Za prvé 6 plus 5 v Lize to je jako bomba. To, co předvedl z Moldávii, tak to byla taky bomba. Je prostě Taky, a to měl nějaký v období, že? jo ještě kdy nehrál? Jako. Když padl Jasně. ten utrech, no, no, no. tak vlastně on šel trošku dolů. Takže to, uh, já myslím, že by neměl odcházet teďka A to řeknu z jednoho důvodu. Obecně jsem proti zimním přestupům, protože v lepších ligách, do kterých on míří, je ta pauza kratší než u nás. To znamená, že je mnohem méně času se tam adaptovat a zapojit se do toho manšaftu. Na druhou stranu, on umí německy. Takže, kdyby šel do německa, tak tam padá. Taková ta, ta první jako problém, já, já. který. Če, če, <laughs> český fotbalisti, a, ale stejně já bych taky, jak říká Kváse, já bych vydržel osm gólů na jaře, euro, Španělská liga. Ty vole, Španělsko, <laughs> by by No se tam No Protože já furt si říkám, že nějaký Čech by tam mohl, mohl jít hrát po dlouhý době. Kde by se líbil tobe? Mně by se líbil... Německu. Mně by se líbilo nejdřív nejvíc Lipsku. teda v nizozemské lize, abych, byl jako, byl, abych jako ne, neplácal jako, jako ty e. srandy, ale v nizozemské lize tam se vykopat a pak do Německa nebo prostě do Velké ligy. Já když jsem sledoval, když byl na hostování třeba i Jemelka tehdy v tom Leuvenu, tak ty to byly dobrý zápasy. Jo? Nizozemsko, Holandsko, to mě bavilo. Oh. Teda to, to, měl těžký jako obránce, protože tam se hraje dopředu to, a máš oh. pravdu, že tam by to do rychla muselo dělo. Jestli půjde Vasil Kušej ven, Uh, tak to bude dost pozoruhodná cesta. Z druhé ligy do Mladé Boleslavy a rovnou ven uh, bylo, byl tady nějaký český precedens dohledný... Komličenko. Komličenko. Přemýšlím <laughs> na vás ještě. Matějovský do Redingu šel odkaď? Z, ba z, z Boleslavy. Z, Bolky, z Boleslavy, jo. no. Boleslavy. Šeda nešel nikam, no je. Ne, to, jenom tak, to přijde, že jenom, to že je, z, z Liberce, z Liberce, šel Jirka Steiner do Bundesligy, že jo, třeba. Jo, ale víš ale musíme prostě vybavovat a pátrat daleko v minulosti. ta, ta, jeho cesta je dost výjimečná a pozoruhodná a zaslouží jako můj respekt. Na druhou stranu musíme připomenout, že mu krachla i Slávia, hmm. kde už vlastně byl, takže... Na mě by třeba zajímalo, co teď se udělá s těma fotkami? Oni někde přece musí být. Ty se fotíš, víš, jako v dresu slavistický, máš po, máš po zdravotní prohlice a teď jako to má někde, někde nějaký člověk na disku, jo, nesmí se to nikam dostat. No, ty ne, líknout, to by mohlo to, víš. mě, vždycky zajímá, když je finále nějaký velký jo. sportovní akce. Co se dělá s těma čepicema a tričkama těch, co prohrajou? to bych na charitu. Ne. Jo, tak třeba francouzský tričko, jsme mistři světa po Kataru. To to to, to kdyby se někde pro, pro, prodal, tak máš jako miliardu, jo. Ale tam ještě Vasil není, tak ještě ještě to, ještě brzdíme. A hodil by se Spartě, poslední otázka na Jirku, protože ty křídla, já si umím představit do rotace k těm dvěma. Určitě by se hodil Spartě a uh, myslím si, že ta Slávě asi když mu padla jednou, tak se mu tam třeba nebude moc chtít, nevím, nevím, ale hodil, protože Pešek není v, úplně v topu. To jenom říkám ty dva. No? Karabec, karabec prostě tolik tam nesedí. No určitě, protože navíc Hrasín hraje ve velké formě a další věc ještě je ta, že Birmančevič je na hostování. Já to beru jako formalitu. To... Haraslín, t... když přišel z Itálie, tak byl taky nejdřív na tak Já to neberu jako formalitu z jiného jedno, z důvodu, protože on hraje tak dobře, že sem jemu někdo může vozvat a on může. Birmančevič. Odmít, Birmančevič a on může odmítnout. A As... nebo ho Sparta může koupit a přeprodat? Uh, to, je mož... olibere, to je možné. To, to, je, to, je, to je klidně. Tak, který bere že jo. to je klidně možný, ale pokud ten hráč řekne, že tady nebude, tak tady nebude, že jo? To je, to je ta zásadní věc. Haraslin Aven, teď to taky trošku sílí za mě, na to má uh, dovednosti, ale nemá na to už nebo věk na top klub. Uh -huh. A hlavně si myslím, že i ta karta zranění, jako uh -huh. dost scoutů od, ty jsi, odrazuje. Ty jsi, tam naps, ty jsi to napsal na Twitter, že, že už ten věk tam je. Někdo ti napsal, není to hráč, že jo, Bešiktaše, nebo Galatasaray, Fenerbahce, určitě jo, podle mě takový klubu, a Napravda. je to velký klub a je, a je to trošku mý náročná liga. A je pravda, že tyhle země, jak říkal Filip Novák, který prošel Tureckém a Emirátama, ti ty, ty nekoupí obránce. Protože oni, oni koupí jenom ja, tady tyhle útočníky ja, a ja, dívají se na čísla, typy. Mm -hmm. Dobře, tak to byl Vasil Kušej, my budeme držet palce dál. Vasile, ruka venku trčí z auta. <laughs> Další jméno, Štěpán Chaloupek. Borec, kterýho jsme nedávno probírali v e který mě velmi zaujal, je kolem něj Reálně živo. V rychlosti, protože jsme ho tu měli před týdnem, v současnosti tři nabídky, myslím, že, nebo minimálně dvojí dvoj oťukávání ze zahraničí kolem milionu eur a oťukávání slávě. Tam, si, tam, pokud mám dobré... Promiň, ještě tě to skáču, to zahraničí můžeš ne, specifikovat. Nepodařilo se mi zjistit zatím, mm -hmm. odkud, ale uh, pokud mám ještě dobré informace, co se týče té slávě, tak uh, se hodně líbí Jindřichu Trpišovskému a ta představa jejich má být taková, že do, té, uh, do srdce té stoperské trojky výhledově za jeho, Igoha Ogbua, kterého podle jejich názoru třeba nejde udržet jako dlouhodobě, protože hraje dobře a taky asi na ně něco chodí. A dlouhodobě třeba, že by šel už v létě teďka Okbu pryč? To si dovedu představit a myslím, že si to dovedou představit i oni. A že to tak chtějí v podstatě. To je silný slovo, protože jako chci, na jednu stranu hmm, chceš co, ho mít, ne, ne, jasně, to nechce, je to ta, já vím, ale je to ta cesta naplánovaná, jo. kterou si řekli v ideálním případě. To určitě, hmm. ale ještě připomeňme, tak tohle byl i třeba u Ousoua a teď hostuje někde ve Švédsku. Zas tam byl příklad Bach, taky bylo jasný, že tady nedohraje kariéru jo. a Ogbu opravdu hraje dobře. A já mám českou ligu rád, mám i nejradši, ale ne, nemalujme si, že tyhle kluci tady chtějí strávit kariéru. I když je to slávia, i když jsou velmi dobře placený, Ogbu má určitě vyšší ambice než je Česká liga. A třeba v tom Ty se mi moc nelíbil. Uh, kluci hodnotili, že hra blbě. Tak jako, já nevím, ne. se, já jsem přemýšlel, jak to říct jinak, no, ale... A chaloupek ve Slávi, ty jsi říkal, že, že by se ho výhledově spíš viděl ve Spartě jako potenciální náhradu za Krejčího. No, spíš za Serencena, nebo takový do té trojky. Takhle, je to, je to výborný hráč, hlavně roste, jak jsme říkali, a já myslím, že on, on, by se měl prosadit všude. Mluvil jsem ještě, musím říct, s Martinem Gregorem, což je tiskový mluvčí 21. Ještě po tom vysílání se mi sám vozval, po vysílání dílu o Chaloupkovi, říkal, že to je tak milionový kluk, že Pomalu to nezažil a upozorňoval na jednu věc, kterou si myslím, že jsme neřekli. On nikdy, my jsme jenom načukli, že nehrál v Rosenský lidi, ale on nikdy nebyl v žádné mm, reprezentaci. Mm. Až vlastně teďka na, vlastně nakonec se dostal do 21 Mě zase psali lidi, nezapsal. že jsme tam nezmínili podobnost s Krpálkem, s Judistou, tak říkám, to už je trošku. Ty jo, Ale mám pro vás vzkaz, jednu Ještě pán se mi ozval a říká, nemáme v sazebníku e -scouta, ale zavedeme to a na vachouška už to vyjde. To nevím, to mi nevadí. Bomba. Uh, další jméno, Ondřej Zmrzlý. Uh, začni ty, Klasu, protože no. ho máš na učí, Jo, mám často. ho a znám ho od malá inteligentní super kluk. Za mě má nejvyšší největší čas uh, zmizet. Nemyslím to špatně vůči si mně. 24 let. 24 let. Uh, po vzoru, jak mojí míra chytila, už jako fakt nejvyšší čas. Uh, jeho výhodou je levá noha a je jeho výhodou největší je, že má životní formu. Má je nejproduktivnější obránce ligy. 3 plus 5. A nejde jenom o ta čísla, ale když se na to podíváš Jirko taky viděl spoustu krát na podzim. Intenzita pohybu šel nahoru. Teď v Karvina se ti objeví na pravém křídle a předkládá Julišovi gól do prázdné v Hradci. Nádherný gól, když mu pospadal tu šajtli on jako jo, lítá, to se musí líbit. Akorát, že Sigma je teď v tom stádiu, že podle mě tím jak je nahoře, že stejně jako uchytila, bude chtít ještě ho minimálně dole a udržet. Vody nastavené, rozumím, rozumím, a vody nastavené, jak? <laughs> to nechci říct špatně, ale všichni volomouci jsou nastavení na to, aby šli výš, jako. A to nemyslím špatně vůči Já, si je, se tam mají líp, než tam, kde neberou peníze. Jo. Mohu? Na dnes to trošku mohl být na sever, když jsem ho viděl v zápase se Slováckem, tak by mohl jít hrát někde do nějaký sněhový ligy, protože tam byl neuvěřitelný, tam lítal, jak, to, jak kdyby mu to ani nevadilo ten terén, ale hlavní je to Levák, už to prostě jako, to, to se prodává dobře a samo, bych řekl zlepšil se v bránění, uh, nemá rád v té stoperské trojici hrát toho stopera levýho, posunuli ho doleva, teď má za sebou Filipa Nováka, myslím, že i on mu může pomoct nějakými detaily, taková prodloužená ruka Jilkova i Saňáková, i oni teda mimochodem trenéři s ním udělali velký pokrok jako na videu, při postavení v detailech, jo. takže přál bych mu to. Pol, no. bylo tam nějaké oťukávání v létě z Polska, a uvidíme, ho. Kdyby si měl typnout, Jirko, jak to dopadne se zmrzlým? Já ho pořád vidím nějak v té slávy. No. Prostě mně přijde, že to je přesně typ pro Trpišovskýho. Mm -hmm. uh, já jsem ho viděl třeba čtyřikrát na, na podzim, dvakrát myslím, že naživo. A v, nejvíc mě na něm zaujal jako ten progres, se mně zdá, za poslední roky. Já ho nemám tak nakoukanýho kokvása, to prostě. Ale i přitvrdil, ale, víš, dřív byl, mm -hmm. obyval totiž ofenzivní záložník. On dával je, góly, je, asistence, je, jako hrával nahoře. Jediný, co mě nevím, zaráží, že fakt jako nemá skoro vůbec tu pravou. Jako on, když si to, on, když si to, zasekne prostě, když nejde do tahu a necentruje do kapsy, si to zasekne na pravou a teď začne se štelovat, ještě se posouvá vlastně, ale to leváci bývají v takhle ortodoxní. A toho nikdy nikdo ještě v Lize nevyzkoušel na křídle, přitom jako v dorostu v juniorce hrával buď teda desítku nebo levý křídlo, hrával jako ofenzivní osmičku na, v juniorské Lize nebo v dorostu snad třeba 15 plus 15. Hmm. Dával góly. To pak, jsou pak, Jo, Radoslav Vlátal ho pak zkoušel na šestce, když ho vytáhl do ligy, tam se bál, prostorově, těžký post, tak mu našel post vlevo, tam už zůstal. A Slávia ano, ale je, tam není co řešit z mého pohledu, ale pro něj špatně, že udělali toho dumy, treska v létě. tam si myslím, hmm. že se mu to lehce zavřelo. Ten si po o půl roku zahraje. <laughs> Možná. Další jméno, Michal Hlavatý, tady začni ty. No, nemá čísla, prostě jedna asistence za 15, kolik se nepletu. Ale kvá se říká často, že ty čísla není úplně nejdůležitější. Ale, to myslí tak, že ty, ty tě prodávají. Prodávají tě, navíc on by jako měl mít aspoň trochu, já neříkám, že má mít 10 plus 10. My čítali jsme On, není Everton prostě, Ale, ale prostě každý zápas, výjimkou asi dvou, hraje opravdu dobře. I, proti Spartě, jako vidíš na, na Vidí, normálně tu kvalitu jako vidíš. Prostě, kvalitu s míčem jde do těžkých situací proti Spartě. Kde už to má jinde ukázat? Když to ukáže proti Spartě, což ukázal, tak prostě je to kluk, který musí jít, vejš. Jako Pardubice mu budou malý, on je tam spokojený, všechno, rodinka, jo, ale musí jít, vejš. Mně by se líbil opravdu, já to říkám pořád, a vím, že v létě se o něm bavili, Dokonce mu Radeková ať maká, ať si počká na té letní se o něm, ví se o něm, ví se o něm teda všude, ale na letní se o něm výhodně. Trpišovský ho chválil hodně po zápase Slávy s Pardubicema. Jím, jím, vychází dobře i datově, i analyticky, i scoutingově. Slávy. Slávy, pardon. A Spartě, tam, tam, ta linka je taky jasná. No. Hledají středáka taky do rotace. Pavel Paska, Sparta, Tomáš Rosický, líbil se i Priskemu v těch vzájemných zápasy, zápasech. Takže ano, my mu vyčítáme čísla, s Jirkou souhlasím, ale já třeba, kdybych, chtěl, kdybych jako byl sportovní ředitel nebo trenér, tak ho vezmu i tak, stejně jako bych chtěl třeba Patrika Helebranda z Českých Budějovic. Jo, protože to jsou kluci, který ti prostě vytvoří jako ve středu, v té střední části hřiště prostě neskutečnou převahu. A jeho vypadu by se pustil už teď zimě, to asi ne, ne? No tak nechtějí ho pustit, určitě, že jo. A, ale jako zase nemůžeš mít kluka, který bude nespokojený. A jako pokud přijde v tuhle chvíli Sparta nebo Polsko, který on sleduje hodně, tak určitě bude bude chtít odejít, určitě, jo, takhle. Za na druhou stranu Pardubice jsou opravdu jako v těžké situaci a pustit nejlepšího hráče je složitý, ale ještě k těm číslům. Je on je samozřejmě požitý. ve Spartě, mm. bude mít lepší ty čísla, jo. Jako Lači taky ne, není, ani Kajrinen nejsou nějaký, ani Sadílek, jako velký sběrači statistik, jako jo. Ale nějaký má a on je bude mít taky, protože on je fakt, on je opravdu dobrý hráč. A má i tu střelu. Ve scoutu jsme ho rozebírali, má i střelu, takže ve Spartě, nebo ve Slávi bude mít čísla jinak než Pardubicích. Ale já tam vidím teda velký oříšek v tom, jak oni jsou dole no. a že ho nepustí. Jestli mám ještě dobré info, tak mu nabízejí prodloužení smlouvy na dva roky, mm. což na, na, což on se netváří. A jestli mám druhé dobré info, tak se Pardubice budou asi loučit v zimě s Krištofem Daňkem. Mm -hmm. Jehož chování prý není úplně OK v kabině, že v ten kolektiv ho úplně nevzal. Fakt? Že se vrátí zpátky? No. Vypadá to tak momentálně. No on tam moc nechtěl, že jo? On, to je za a, to on a... chtěl do Sigmy, říkali jsme to, že chtěl do Sigmy, to bylo jeho primární přání, proto vlastně odmít i Radoslava Látala a Jablonec. Myslel si, že Sigma dopadne, ale Sparta ho vlastně přeštilovala do Pardubic. Hmm. A včera mě říkal jeden uh, ligový trenér, uh, že si stříhal zápas, zápas svého týmu proti Pardubicím a narazil tam na Daňka ty říkal, podívej se, ale on se chová jako vůči protihráčům, spoluhráčům, rozočím. že co se s ním stalo, se mě ptal. No hmm. to já nevím. Hmm. Zajímavý. Uh, toho mezi horkým zimím s Božím nemáme. Další jméno. <laughs> taky Jašky. Tak je to, je to stoper, který vlastně na začátek neměl úplně, úplně ideální, ale dostal se prostě do stavu, je spolehlivý je to v oblíbenec. Je to, to, Látal... no, to Látalovu bingo, on si, ho no, z no, on si ho přivedl z Polska. On si ho přivedl z Polska, už ho měl předtím. že ho, uh, Je tam 26 let, no tak jako, ale stopery, vlastně je to zajímavý hráč, stoprocentně. Jako Kdo by potřeboval stopera? Všichni. Pravý ho hledá paník, to jsme řešili u no. takže ti no. určitě. No. Uh, já jsem dokonce slyšel, že ho monitoruje Sparta. Fakt? Hmm. V čerstvě uh, jsem se to dozvěděl o víkendu, a když prvně jsem si řekl přesně, jak ty fakt, a pak jsem si říkal, ty va, vlastně, a proč ne, třeba do nějaký rotace, třeba ně, přijde něco na vytíka, nemusí to být jenom, bavíme se jenom o krejčím, třeba vytíka půjde. Na vytíka vý, jsou určitě nabídky, prostě. Jasně. Já vytíká považuji vlastně za nej, nejvíc horký ano, zboží ano, ano, ve světě. No, to nemáme, protože jo? by to bylo laciný, ale. Jo, ale jo. A já jsem teda měl štěstí bylo štěstí. Vidět Já jablonec třeba čtyřikrát na život na podzim a, a po každé, a byl jeden z nejlepších. Zase, jako, dával jsem ho jako muže zápasu, tak jsem vždycky volal Jirkovi, ale mám to štěstí, nebo fakt je dobrý? A Jirka říká, jo, je. Je dobrý, je dobrý. Je... To se povedlo nebo... i s tím hurtádem. To povedlo se to i s hurtádem. Navíc jim to ještě uvolnilo ruce a udělali Skuby Kuby Martince Nehodíš. desítku, no. protože ho nepotřebují na stoperu nebo, nebo středního záložníka a patří taky mezi nejlepší hráči a Jak, jak říkal ty uh, mušketýr z <laughs> <Týří zé bronce. laughs> Další jméno, Karel Pojezný. Kváso, máš slovo. Tak leváček, no. Kdyby, kdybychom kdybych my byli leváčci, třeba bychom taky zajímavý. No, ty se smysl. Možná jsou analýzy, nevák. ty já, já jsem, levák. levák. já jsem levák, ale měl <laughs> jsem jiný zádrhel. Taky ho monitoruje Sparta, co? Jo. jo, tak jako monitorovat neznamená, že jako jednají, Tak o Slávy už jsme se bavili, ti dřív dali přednost Denisi Halinskému. Uh, šel nahoru v soubojovosti vždycky se mu to vyčítalo, že je to spíš uh, jak to říct že je spíš Podmali lepší do, do ofenzivy než do do defenzivy, což je u bránce trochu problém ale hodně se v tom zlepšil, myslím, že mu pomohli David Liška mm -hmm. a takhle, nemyslím si, že odejde v zimě to jako, ale dovedu si představit že, že nejen český top kluby ale slyšel jsem, že i Polsko tam začne jako ťukat velmi brzy velmi intenzivně mně se hrozně líbí. <laughs> já jsem mm. vždycky říkal, jak to, že nehraje. Jako, to není možný, jo, to je nejlepší stoper v maníku. To bylo jeden čas téma. E, že? To, no, to, no. Téma to bylo prvních pět, šest zápasů, no. prosadil, než to Pavel Hapal mm. pochopil, no. než se všichni jako pozranili. E, mm. Pro Spartu by to, bylo, by, by to byla logická věc, protože se určitě se v Kričí odejde. Já, mysl, já nemyslím, že odejde v zimě, ale určitě odejde v létě nejpozději. Takže kolik, kolik je leváků stoperů, a podívej se na Slávy, stokrát jsme to řešili, že jim chybí vyloženě klasický levák, takže a Pojezdný má za sebou i minulost, že on hrál dobře v té hlavě, že byl, jo, prostě, nějaký, má jo, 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 on má on A je to opravdu dobrý hráč, no tak Měl problém, fakt měl problém s soubojovostí, když začal Lize, hmm. ale za ten poslední rok udělal jako velký progres v hlavičkách, v rychlosti. On nebyl dynamický typ, on mi to, když přišel do baníku, jsem s ním dělal rozhovor, on říkal, no tak víte, kde jsou ty moje slabiny, přednosti, já se s nikým nahánět nebudu a teď jako se nepamatuju, že by ho někdo vyloženě, tak tam hraje vlastně s ním, tak to má, to má jednodušší. A fakt takhle přímo Jo, no, říkal, tak no, to ve 20 mi to řekne, bere va Vasil na druhé straně. No. Ne, takže dělá to dobře, vybírá si to dobře. Super, další jméno, Lubomír Tupta. Ronaldo z Liberce. Haraslín <laughs> pro chudé. Haraslín pro, chude. Hraslín. Hraslín pro chude. Tyto, to se budou dělat <laughs> sami ty titulky. Je, <laughs> je trošku jiný typ než Haraslín. Ale jako velmi zajímavý to a zakončením, jako to opravdu on má dobrý, ale nejlepší je to s tím ventilkem, že jak si musí trefit ten přímá na ten ventilek. Je to tak? On není jediný, teda ono se to traduje už jako dlouho, že Mě táta Je to... učila, učila, jsem mu nikdy jo, nevěřil, že to je, funguje, je, je to, Že Je to lepší, že to s tím balonem něco, já tomu taky nevěřím teda. Když jsem to zkoušel jednu dobu, ale pak jsem na to zapomněl, a ono to je jako jedno, ale on to říká A funguje myště... to i na ten oranžový míč na zimu? To to, to, to nevím, to, to je, myslíš Camral jako, zerio no. se s ním hraje v zimě. Ne, nevím, nevím, podle mě, ale on to, on to, má tak, ale ty přímáky má nepříjemný, ale akorát mu tam tolik jako nepadají, že ono to je vždycky takový, vypadá to jako hrozně nebezpečně a moc gólů z toho není. Ale je zajímavý a je zajímavý i tou Itálií, že on má prostě v sobě... A fakt mě to hraslina připomíná, ty říkáš, že je jiný ty? Eh, trošku, já mě... Přij... jako? Nebo mě, no, je právě takový ten kličkař, víc, víc kličkař je hraslín, než, než tu, zase víc do kombinace mě přijde, jako... Tupta, víc to kombinace. Hm? Hm? Jak tam s tím Fridasem, jo, jakoby kombinou. Hodně. Ale je to takový to evropský křídlo pro Spartu. Ne pro Slavě, ale pro Spartu. A ona o něm, že ho uvažoval, jste říkali. No tak v, v létě to bylo téma, tak Ono tě, jako tyhle ty kluci, který jsou něčím zajímavý, vlastně asi sledují všechny ty kluby a říkají si, jo, ne, někdy příště ho třeba uděláme. Kdyby odešel Hraslín, bavili jsme se o Kušejovi. je to další křídlo, který je určitě zajímavý i pro ty největší kluby. A mě se líbí, teď já se musím ještě ta, ta Sparta je kuch, jiný hráč. Jak jsme to se bavili nej. dřív jako o to to byl jenom záblesky Harry Kane. Teď mi přijde, že hrajou jak Liverpool svého času. Je, ještě nám to tam někdo psal do komentářů. Děkujeme hmm, jako, za sami. to. A fakt je to trefný. Salah s, s Manem nahoře a pod něma ten Firmino, Firmino Kuchta a fakt to, a fakt si, čím dál víc mě ta trojka baví teda. Firmino Kuchta. <laughs> ne, ne, jako v, če v pardubicích to hrál opět zase se skakoval. Oni už ji změnili trochu nebo často i to napadání. Mm. Jo, jo, vlastně poprvé to hráli s Ola Tunžim mm. v proti Zářeb doma. Jak hlídal šestku. Jak lídal šestku, teď už to hrajou vlastně pravidelně nahoře Harasný s Birmančevičem, Kuchta pod ním a Kuchta vidí fotbal. Už on nechodí tolik, do náběhu, ale chodí, chodí si pro balony. Nechodí tolik do mm. náběhu jako chodí tím byl jako zajímavý. Chodí si pro balony a tím, že tam má ty rakety dvě, tak on, on dokáže z jedničky sklepnout balón. Fakt hraje Hurricane, no. Evoluce na kuchty. Akorát, že já, když jsem použil poprvé Harry Kane, někde na Twitteru jsem to napsal, nebo tak, tak jsem dostal bídu, že jsem se úplně a teď, poprvé. Jo, a, teď, a, teď, když teď, když že kuchta hraje jako Harry tak je to zase špatně. Jako. <laughs> no, no, dobře, firmino, <laughs> firmino. Dobře to děláš, každý na to. V Liberci zůstáváme ještě. Ahmad Gali. Aha. Víš, co je na mě jako nejzajímavější a tím bych ho chtěl ocenit, že to je útočník a on dobře brání. On se naučil jako na tom křídle být poctivý na tom wingbacku. To není křídlo, protože wingback, on Luboš Kozel fakt do něho dostal. A je mu jedno, jestli zprava, zleva, Jirka ho má nakoukaný ho víc, ale... To, bych, to nebývá zvykem jako u, u ofenzivně laděných Afričanů. Přišel jako úplně echtovní útočník. Já si nemůžu představit tanka, jak kdyby se tanka teď udělal. No ale oni zjistili prostě, že on neměl body vůbec. A udělali z něj, a je to pracovitý hráč a vůbec na tom wingbacku je najednou najednou je z nějakého galiho, nemyslím to hnusně, který je dobře v Liberci nějak se tam jako pohybuje, je to hráč prostě pro největší kluby, který se po něm kouká, jako, protože jako takhle rychlýho wingbacka, který ti zahraje navíc v obě strany. 23 let. 23 let, je pohyblivý, jako to te... A on říkal Christian Friedek o něm, když jsme ho měli vleze na rubě, že on je vlastně pravák, ale teďka ty góly dal levačku. on, teď hraje vlevo, no. mm -hmm. Já nezapomenu vlevo. Ne, on hraje vpravo, ale dal to právě levou. No, to levou. Jo, ale já ho viděl v nějakém to zápase, tím, a tím, nastoupil, tím. hrál Fukala a on hrál vlevo. Aha, jo, ano. on může oba dva, tak to mm -hmm. Ale nezapomenu teda jako jednu vtipnou příhodu. V létě začala letní příprava Liberce, tam je zadní hřiště trávu. A pánové tam běhali, Má klasický kolečka kolem té trávy, on to je takový trojuhelník. A běhali skupinky. Běhali tam. kolečka, je to a... takový trojuhelník. No tak jako, jako myslím trojuhelník a běhali kolem toho hřiště. 4, 3, 3, 1, kolem, 2, 2, 2, 8, ko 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 kolem toho hřiště. A on prostě běhal. on, on běhá opravdu jako ty etiopaní běhají ty maratony, on má tu postavu. A pak Michal Rabušic. A to, jako to srovnání, a ten Rambo držel vedro jako blázen. A tenhle ten borec, Rambo dvě kolečka, on čtyři, jako jo, to prostě, to je normálně, je to opravdu jako maratonec a, a navíc je rychlej, no. Další jméno, Ebrima, Ebrima Singatech. Ten by se hodil spoustě klubům. Ještě jsem chtěl říct u Galího, že ano. třeba probaník, který hledá taky křídlo, Aha. tak by byl zajímavý. Singatech na hostování, teď už jsme ve druhé lize, ve Vlašimi ze Slávě. Ty kolik dal? Osm, osm gólů. Uh, jenom Huf, myslím, s řezníčkem jsou na tom líp. A mh, samozřejmě vyrojilo se spousta zájemců. Uh, ono už v létě prý vypadal skvěle u Martina Hiského. A aktuální informace je, že by měl začít uh, s Ačkem Slávě zimní přípravu. Mm -hmm. I když to se může jako ještě stokrát změnit, tam, tam je tolik konsekvencí. Jinak zájemce, Baník, Sigma, Český Budějovice, půlka lidí by ho brala. 20 let, 8 gólů, to je, je, to jednoduchý. Rychlostní Koukal jsem, na, nemám o tolik nakoukanýho, ale koukal jsem na videa na Vajskautu a ale, ale je rychlostní typ, ale zvládá třeba i hru zády k bráně. Jo, jsem viděl, jo, viděl, jsem. viděl, že, že, to, že to dává i do kombinace určitě zajímavý. Oni mu nejdřív vyčítali, co jsem se ptal na začátku podzimu, samozřejmě klasický Česko, přepínání dozadu, uh, on je nejsilnější úplně na hrotu, proto když se si k němu zranil Lukáš Juliš, tak se začali vyptávat, jestli mm -hmm. by nebyl k mání. ale může hrát i falešně z kraje, jako jo, že máš výchozí postavení zprava, zleva, zbíhá to, r r r má, je náběhový, r trhá tu obranu, je dynamický, m, zajímavý hráč. Kum by se hodil v Lize? Nejvíc. Ty jo, nejvíc. Jako, když jsem se na takhle ptal třeba Pavla Hapala v létě, jestli bych chtěl tanka, tak on mi řekne, hele, 16 trenérů by chtělo prostě mm. rychlý takže mm. To, to je všichni. Uh, <laughs> Teď jde o, to, promiň, to jde o to, jestli už to je do Slávy nebo do Sparty, třeba, třeba, jo, protože všichni v ostatní by ho chtěli, akorát já si nemyslím, že na tohle hráče jako může dosáhnout někdo jiný uh, z Česka, maximálně na hostování teda v tuhle Jasně, Ve druhé lize ještě zůstáváme David Kozel, zajímavý Zajímavý jméno, mluvil jsem s Honzou Pázlerem, to je vedoucí mužstva na Dukle, říkal, že na něj byly velké nabídky, nebo zajímali se o něj samozřejmě táta do Liberce, baník, ale trenér Rada řekl, v žádném případě můj klíčový hráč, střední záložník, šikovnej, myslím si, že má jako velkou, nebo velmi slušnou budoucnost s Mladým šebrelem dvě, dvě velké no, v sestavě. <laughs> Stáčně, no. Ne, šikovný on byl vždycky, ale přidal k tomu jednak e, zmiňovaná čísla a jednak se mě líbí, jak je komplexní. 6, 8, 10, zvládne to všechno. A víš, komu, víš kdo vlize by ho nechtěl? Hradec, hráč hradec, hradec by ho To no, si tak... se prý nelíbí, což mě docela překvapilo. Dost ani nevím, a Dost... proto, že... Jako, že bylo že mě nelíbí? No, že prý někdo, <laughs> ať to tak nepropán, opatrně. <laughs> já jsem měl taky nějaký video, dělal jsem k nám na YouTube seznam hráčů, kteří jsou zajímaví pro, pro, pro nejvyšší soutěž druhé ligy. a Radkovi Šprňarovi se ozval někdo z Hradce, ale ten kořel, co to tam ten kvasa mluví, jako ten, ten není pro nás. No tak, protože hraješ na kodeše, <laughs> jako na, kode, na, kodeše, teď se snad chytil Petr Pudhorocký, takže, takže třeba, ale je to zvláštní teda, ale úplně mě to u Hradce tolik, tolik Nebuď mě to nepřekvapuje. <laughs> <laughs> ne, Prý jsem nepřejícnej v Hradci teda spíš, jako že řeším ko, kodešů faunachorýho, že se mi to nelíbí a je to nepřejícný. No, to to, to, dobře samozřejmě. To bylo hrozný. No to bylo šílený. Uh, borci, naše oblíbené jméno, Lukáš Červ. No tak vás to, co změnil se názor, nebo ne? Já jsem dlouho Liberec neviděl, alibisticky řeknu. <laughs> ne, neví, tak jako nevím. To je tak asi furt stejný, ne? Je to pořád stejný, oh. no. Je to pořád stejný. Uh, dával gol Plzni. Uh, já když vyhrál, ty, ani ten myslím, zblízka. zblízka. Myslím, že to bylo těch 4-0, nebo 4-1, nebo kolik to bylo. Uh, tam je ta akce Sparta, prostě já to mám za, já to mám jako za vlastně rozjetý a plus minus jako uzavřený, takže já myslím, že bude v zimě na letný. A myslíš, že reálně? Že bude v zimě už no. na letný. A myslíš, že teda tímhle by ne, nepadá ten hlavatý? Sadílek není ve formě. Pavelka Odcházení Havlovo. Odcházení Havlovo. <laughs> uh, je, je, tam, je tam mladší, je tam Kajrinén, Uh, Potřebuješ hodně hráčů. No. Jako, nejsou to, nejsou to drahí hráči. Já s tebou souhlasím, já si představit. Uh, je tam, tam byla ta věc, že vlastně Liberec oznámil slávy, že má zájemce na, na Červa dva dny před vypršením přestupního termínu. Slávě má na vyjádření tři dny, to znamená, Slávě to nechala proběhnout. To byl pátek, končil přestupní termín na podzim že jo? nebo v září to bylo někdy, v sobotu Slávie řekla dobrý, tak tím to skončilo vlastně. Ale je tam to, že podle mých informací je Červ domluvený se Spartou a chce jít do Sparty, protože ví, že Slávie ho nechce a tudíž mu dává jako nabídka Sparty smysl. Mně by se to líbilo a já bych ho tam chtěl vidět, protože by ho všichni milovali ještě víc, než on byl to, je, to by jako bylo dobrý, no. By jako, by bylo, to by bylo jako fakt jako hromoslo, To <laughs> jako by se <laughs> <by, laughs> na první kdyby závěrečný smázlo, ne? Kdyby někde, no ne, ale myslím, že jako celá liga ho nemá ne, ne, jako by, že prostě ještě ve Spartě, že jo, jako hráč a tak. Jako je pravda, že hráč, který dokáže vytočit Josefa Jindřiška, to je jako, no, jako no, dobrý, no. To je a, jako dobrý střelec, no. se co ještě teď mě napadlo, může zamotat situaci, ten zmíněný Helebrand, mu končí smlouva v létě a taky jsem slyšel, že se líbil pryskému a rosickému nějakým zájemnému zápasu. A jako sorry, ale Dynamo je tak v pitli, ale úplně v pitli, že aby ještě se nedělo něco kolem něho, protože on může jít z, v létě za nula, končí mu smlouva. Co? Podrybu tak je to podry bude je je to, Jako Sparta potřebuje střední záložníky, úplně, jenom, to tak jako úplně natuklo. jednoznačně potřebuje, Dva podle mě střední záložníky. Což ale i v slávě, I, s, jo, I s výhledem, i s výhledem vlastně. Spíš jako s výhledem do léta, jo. Hmm. Ale můžeš hmm. ho přivíst, jo. Můžeš, můžeš ho otrkat. No, jo. Jako... Poslední A... jméno, Daniel Horák. <laughs> to mě překvapilo. Daniel Horák, to je moje, protože ho mám nasledovaný. Hmm. To moje, je to levák. je produktivní, je pracovitý. Jo, takže je rozhodně zajímavý. Neslyšel jsem, že by se po něm někdo ptal, ale má nějakou minulost za sebou, byl ve Spartě, rozhodně se o něm ví, nečekalo se, že bude takhle, podle mě se ani nečekalo, že bude takhle jasně v základní sestavě hrát se a takhle vidět. Hmm, rovnou to vzal za Rineše a jak on na začátku, já nevím, pět zápasů, tak měl snad Těch 3 plus 1 hned ze startu, ne? že teď trošku stagnuje poslední měsíce, co se týče čísel, stagne... ale jako. Kotal mu pomůže do defenzivy, Václav no. Kotal na tohle expert, už jsme to taky tady zmiňovali. Ty, ty čísla se mění trošku tím, že se změnil systém hry. Oni hrajou teďka na čtyři, on hraje klasického mm -hmm. levýho beka, předtím hráli na tři a on zlali. hrál wingbeka, byl vejš prostě. Jo? A měl, měl právě ty klasické správné góly, zavření, zavření zadní tyče, takhle dával, takhle dával ty góly. Teďka Hradec, protože přišel Václav Kotal, řekl, ježišmarja, ty bráně, to je příšerný, tak to předělal i vlastně proti své filozofii na tři obránce. Se, tak hraje za 4 takže on je trošku do toho útoku, to má trošku dál. Bonusový jméno z druhé ligy je Lukáš Fila. <tějí> šikovný, šikovný mladík. <tějí> Taky celá liga ho sleduje, protože sedm gólů na křídlo jako to je dost dobrý. 19 let. Uh, je 19 nebo 20? Je 24? 19 let. Dobře, věřím ti. <laughs> a ne, je, vynikající v té finální fázi, tak jak David Buchta v baníku, je, prostě ten se ti nemílí, tak on taky ne. Co, co vím, co zase nelíbí úplně skautům z první ligy, je jeho pracovitost, běžeckost, vytrvalost, klasický Česko, takže v tom musí přidat. Ale David Oulehla ho taky chválí, taky ho trenér ho pěkně rozvinul. No a pak bychom tady mohli mít samostatný speciál na celý Viškov. To je a bude velký téma ještě no, pro celou ligu, co si myslím. Hmm. Tam dokonce četl jsem rozhovor kolegy Michala Koštu říká s řezníčkem a ten mluvil o tom defenzivním záležníkovi. No jméno víš ty? taky nevím, možná to víš, chtěl přehrát. Souvarého znám, Mecelka znám, ale ještě někdy tyhle tam A tu o něm říkal, že je jako že to je prostě jako vidět, že a vlastně každý hráč, který hraje proti Vyšku a říká, oni jsou jinde jako na druhou ligu ty kluci, takže to bude určitě zajímavý, tak to bylo Horké zimní zboží, uvidíme, jestli se některé z těch borců podaří zobchodovat tady klukům. Já držím palce všem a budu se těšit. Na jaře to zrevidujeme. Tak jo, děkujem. děkujem.